Vítejte přátelé u dalšího setkání na monitoru, který se tak rád prohání mediálním prostorem, zejména pak pozornost věnuje tomu, kdo není adorován moci chtivými individui, která si přivlastnila mainstream. Jako vždy ale popřejeme nejprve k svátku dnešnímu oslavenci. Dnes má totiž svátek prezident republiky Miloš Zeman a s ním samozřejmě všichni Milošové v zemi, všichni, kteří nosí toto jen a pouze české jméno. Tak tedy pane prezidente a všichni ostatní Milošové, zachovejte si pevné zdraví a dobrou mysl. A teď už se pojďme projít po palubě monitoru a s dalekohledem v ruce obhlédneme mediální prostor. Co je na obzoru nejblíže? V mediálním prostoru samozřejmě Spojené státy. Tak se podívejme na americkou demokracii očima Amazonu. Na serveru reformy.cz jsem nestačil zírat. Tam se skvěl titulek: Amazon požaduje v podnikových odborech osobní hlasování, při poštovním hrozí podvody. Takové překvapení! Poštovní hlasování podle Amazonu ohrožuje riziko podvodu. Ve čtvrtek v sídlu sídlící gigant internetového maloobchodu v podání Národnímu výboru pracovních vztahů formálně požádal, aby skupina ze skladu v Alabamě snažící se o založení odborů musela volit osobně a nikoli v poštou, uvádí Bomberg. Společnost rovněž požádala o odložení hlasování tak, aby NLRB čili Národní výbor pracovních vztahů, přehodnotil své předchozí rozhodnutí dát zaměstnancům další dva týdny k hlasování poštou. Skupina pracovníků z velkoskladu Amazon Bessemer Alabama v listopadu dala písemné podání k hlasování o rozhodnutí, zda se nechat zastupovat odbory ze svazu malou obchodu, velkou obchodu a skladů, Což není u zaměstnanců této společnosti, jejíž americký personál není odborově organizovaný běžný. Národní výbor pracovních vztahů tento týden s odvoláním na standardy během pandemie řekl, že volby proběhnou poštou, aby zaměstnanci zůstali v bezpečí, uvedl Blomberg. Amazon proti rozhodnutí Národního výboru namítá tvrzením, že nepatřičně přezírají argumentaci společnosti, že v jejich prostorách je větší bezpečí než v okolním kraji Jefferson, kde tento měsíc bylo COVID-19 pozitivně testovaných 20 lidí. Společnost tvrdí, že při osobním hlasování naprosto minimalizuje riziko přenosu a že rozhodnutí Národního výboru o poštovním hlasování je založeno na spekulacích a dohadech a bez vyvážení údajného rizika nákazy oproti veřejné politice, která silně upřednostňuje možnost zaměstnanců hlasovat osobně. Tento největší světový internetový maloprodejce uvedl, že poštovní hlasování přináší riziko podvodu a donucování zaměstnanců. Rovněž řekl, že takový proces by měl sníženou účast s že až 29 z jejich 5800 zaměstnanců oprávněných hlasovat by to buď neudělalo, nebo by odevzdali nesprávně vyplněné lístky, píše Blomberg. A jaké je podle Amazonu řešení? uspořádat volby ve vytápěném stanu na parkovišti areálu s doplněním softwarem udělaným, aby zajistil sociální odstup. Národní výbor pracovních vztahů říká, že podmínky jsou pro osobní hlasování příliš nebezpečné a že uznání požadavků Amazonu by na zaměstnance mohlo udělat dojem, že vládní zaměstnanci řídící ty volby dostávají od společnosti nepatřičné benefity. Nejdůležitějším faktorem mého rozhodnutí je bezpečnost všech účastníků hlasování a zajištění práva pro všechny hlasující. Napsal v rozhodnutí rady úřadující regionální ředitel s dodatkem: Oba tyto faktory jsou ve prospěch volby poštou. Co dodat? Mat a Pat by řekli: A je to. Tak pojďme dál. Kdyby to nebylo tak vážné, tak bych se tomu musel smát. Když se dočtete, že šéf Národní gardy DC, generál major William Walker v živém vstupu uvede, přišlo 25 tisíc národních gardistů ze všech 50 států, aby pomohli podpořit tajnou službu a policejní oddělení při mírovém přechodu vojenské moci. To smrdí jako vojenský puč. A když pak na Twitteru, a já nevím, jak se všechny ty sociální sítě jmenují, vidíte ty vojenské manévry okolo inaugurace Bidena, tak jen zíráte, jak se ozbrojené pěsti demokracie šikují okolo kapitlu. Takové armádní soustředění a podobné keci jsem naposledy viděl a slyšel u nás v 69. A k tomu přidám toto. Nový americký prezident Joe Biden změnil výzdobu oválné pracovny. Mezi vystavenými bystami už nefiguruje britský politik Winston Churchill, kterého měl na významném místě Bidenův v předchůdce Donald Trump. Uvedl to list Washington Post a velkou pozornost tomu věnovali Britové. Bystu věnoval bývalému prezidentu Georgi Bushovi tehdejší britský premiér Tony Blair. Biden má nyní v oválné pracovně vystavené bysty Martina Luthera Kinga, zavražděného demokratického prezidenta Roberta Kennedyho a manželky prezidenta Franklina Delano Roosevelta, političky a bojovnice za lidská práva Eleanor Rooseveltové. Doplňuje je bysta Abrahama Lincolna, Rosie Parksové, bojovnice za práva Černochů, která byla v roce 1955 odsouzena v alabamském Montgomery, že neuvolnila místo v autobusu Bělochovi. Proces vedl k bojkotu autobusové dopravy v Montgomery, na němž se podílel i Martin Luther King. Změnily se i obrazy. Nyní v oválné pracovně nově visí nad krbem portrét Franklina Delano Roosevelta, a jsou tam i portréty třetího amerického prezidenta Thomasa Jeffersona a prvního amerického ministra financí Alexandra Hamiltona jako příklad dvou lidí, kteří dokázali spolupracovat, i když zastávali odlišné názory. Vysí tam i portrét dalšího otce zakladatele Spojených států, Benjamina Franklina, a prvního prezidenta George Washingtona. Svěšen byl portrét sedmého prezidenta, populisty Andrewa Jacksona. No prosím, už tenkrát byli populističtí prezidenti. Tady, tady jde velmi těžko nějak komentovat, možná snad takto. Demokratické zřízení doplatí na to, že bude chtít vyhovět všem. Chudí budou chtít část majetku bohatých a demokracie jim to dá. Mladí budou chtít práva starých, ženy budou chtít práva mužů, cizinci budou chtít práva občanů a demokracie jim to dá. Zločinci budou chtít obsadit veřejné funkce a demokracie jim to umožní. A až zločinci demokracii nakonec ovládnou, protože zločinci od přírody tíhnou po pozicích moci, vznikne tyranie horší, než dovede nejhorší monarchie nebo oligarchie. To prosím, řekl Sokrates. Když jsem se tak brouzdal po internetu, tak jsem objevil Incorrect.cz politicky nekorektní zpravodajství. A bavil jsem se. Protože se dneska všichni berou strašně vážně, je to světlý bod v tomto pochmurném světě. Proto má autor tohoto webu, František Kubásek, mé sympatie. Jeho záběr je poměrně široký, a já vám teď pustím jeden segment, to, čemu on říká moderátore Úde. Tak poslouchejte. Ahaj, jmenuje se ude a na rozdíl od různých sexistů a fašistů prožíváme lidé jako me, radostné chvíle a bude to krásných dalších 8 let. Říkám 8, protože jsem přesvědčené, že Joe Biden po skvělých prvních čtyřech letech vyhraje i ty další čtyři roky. Joe Biden přednesl nejkrásnější projev v historii USA. Je to nejlepší prezident a samozřejmě velice zaslouženě nejoblíbenější a nejvíce volený prezident USA ve spravedlivých volbách, které byly velice demokratické a nikdo neměl žádné, vůbec žádné důkazy o žádných podvodech. Biden totiž prohlásil ve svém dojemném projevu, že chce mimo jiné bojovat i proti běloské nadvládě, což je považuje za správné. Započal tím i hned po stěhování se do své oválné pracovny, když odstranil bystu fašisty a rasisty Vincenta Churchilla, toho rasisty, který je rasista. Říkali to na CNN, takže je to pravda, protože CNN je poslední, jediné, opravdu morální, správné a pravdomluvné médium na světě. Navíc do oválné pracovny místo toho hnusného rasisty Churchilla. Dal bysty různých aktivistů z řad menšin, což je považuje za správné, protože menšiny jsou jediná část obyvatelstva, která potřebuje spravedlnost. Ostatní mají či ovládají tuto zemi již tak dlouhou dobu, že se země potýká se systematickým rasismem, který je potřeba odstranit. Joe Biden mi tak dělá větší a větší radost. Biden. Ještě jednou o Joey Bidenovi. Biden Akbar. Protože on navíc zasloužil se podepsáním antidiskriminačního exekutivního příkazu o to, že nyní bude potřeba uvědomovat si genderové pocity každého člověka, například na školách. Je byle čikanované za to, že člověk, který má penis, nemůže jít na dámské záchodky, protože se myslíme, že seme blíže k ženě, například kvůli tomu, že ženy jsou silnější a jsou diskriminovány a já seme taky diskriminováne. Takže přesto, že máme penise, máme právo jít na dámské záchodky a nikdo mi to nemá co upírat. A právě proti tomuto Joe Biden podepsal exekutivní příkaz a já máme konečně touhu nastěhovat se do USA a protože tam konečně zavládne spravedlnost. Jeho exekutivní příkaz se navíc týká i sportů, což jistě pozvidne například ženskou kategorii v různých atletických sportech a můžeme očekávat nové rekordy, protože doposud posud diskriminovaní a utlačování lidé, kteří se cítili být gendrově ženou či nebinárními, mohou konečně závodit ve své správné kategorii, na kterou se cítí a to je podle mě velice dobře. Další krásné zprávy jsem zaznamenal z Floride. Fašistu Trumpa sousedé nechají. Dokonce se odvolávají na starý dokument, kde se uvádí, že jeho florické sídlo je ve skutečnosti klub a není tedy určené k bydlení. Bude velice ráde, když Donald Trump bude vyštípán i odsud, aby se musel odstěhovat někam do kanálu. Nikdo ho tady nechce, nikdo ho nevolil, je to nejneoblíbenější prezident v historii, je nejhorší, je to fašista, rasista, nácek, sexista, islamofob a všechnofob. Je to člověk, který šikanoval všechny lidi po čtyři roky a tak je správné, že ho nikdo Chce jako souseda. Je to nejneoblíbenější a nejhorší prezident. Moc moce se omlouváme, že se opakujeme, ale fakta je potřeba pro některé slabou tvářičky a pro některé saboučké mozky opakovaté je pořád do kole. Případem se bude zabývat i soud. K tomu navíc mu banky ruší účty, účty na sociálních sítích mu možná nebudou obnoveny vůbec nikde. Ach, to je krásné. Už jenom zbývá konečně odpálit jeho nechutné budovy například v New Yorku. Abyche až tam pojedeme, nemusel se obtěžovat pohledem na tyto fašistické, bělošsky nadřazenecké, toxicky maskulidní hnusy. Twitter je bohužel opět pod nespravedlivou vlnou kritiky a to za to, že odmítá mazat dětské porno. Já chápe některé rodiče, že se cítí být nějakým způsobem dotčeny tím, že jejich dítě někde vysí, například jeho nahaté fotky. Musíme si však uvědomit, že i pedofilové mají svá práva. Proč by Twitter měl blokovat dětské porno, když neblokuje to dospělácké? Dívat se na nikoho přeci nikomu neobližuje. Pedofilé jsou také sexuální menšina, což navíc potvrzuje i to, že se legálně a s tolerancí pořadatelů pravidelně účastní prák Pride a určitě i dalších Pride. Pedofilové se potřebují dívat a potřebují stimulaci, abychom my byli právě v bezpečí, kdyby náhodou tyto pedofilové ztratili kontrolu nad svojí touhou po lásce od dítěte. Musíme pochopit jejich situaci a tolerovat je jako jakoukoliv jinou sexuální menšinu. Nemůžeme je šikanovat, jako jsme dříve šikanovali například pohlavně nebinární. Toto nepřipadá v úvahu. Mám tady ještě jednu chválu, přestože to je chvála k bělošce, což neděláme ráde. Nerade chválíme běloche, ale občas je to potřeba. Tato běloška totiž vymyslela Pohlavně neutrální karty. Tyto genderově neutrální karty nahrazují toxicky maskulinního krále nad královnou zlatou, stříbrnou a bronzovou barvu. Je, chválíme tuto iniciativu a doufáme, že všichni sexisti se díky tomu napraví a začnou hrát karty, jaké mají. Všechny ostatní karty je potřeba zakázat. Je, jsem pro. I když zákazy nemáme ráde, tohle je hod potřeba v zájmu demokracie a genderové rovnosti. Moderátore Úde se s vámi loučile, Uvidíme se zase příští týden a nahlašte prosím všechny, kteří se mnou nesouhlasí, či pod tímto videem palec dolů. Protože palec dolů znamená nesouhlas a nesouhlas je v liberální demokracii naprosto nepřípustný. Bavili jste se? Pokud ano, nepochybně jste si prodloužili život neb nálada je základem zdraví. A teď něco z kultury. Animované černochy v Evropě dabují běloši, rozčilují se aktivisté. Podle novinek první protesty se ozvaly v Dánsku a v Portugalsku. Postavu černého hudebníka Joa daboval do dánštiny Nikolaj Líkás, který humbuk kolem dabingu nechápe. Moje stanovisko ohledně jakékoliv práce je velmi jednoduché. Mají dostat ten muž nebo ta žena, kteří to udělají nejlépe, vzkázal kritikům. Mezitím vznikla v Portugalsku petice, která žádá, aby byl film znovu předabován do portugalštiny jinými herci. Stejný problém už v minulosti řešili seriály jako Simpsonovi, Family Guy, BoJack Horseman. Některé dabéry pak skutečně vyměnili za černé. Film Soul od Pixaru je o učiteli hudební výchovy Joey Gardnerovi, v původním znění ho mluvil Jamie Fox, který dostane životní šanci hrát v proslulém jazzovém klubu. Jeden chybní krok ho však přenese z ulic New Yorku do neznáma, což je fantastické místo, kde čerstvě narozené duše získávají před vstupem na zemi vlastnosti, návyky i zlozvyky. Joe na svém životě lpí a tak spojí síly s duší číslo 22, která však vůbec nechápe, čím je zrovna lidský život tak výjimečný. Joe se snaží duši číslo 22 vysvětlit, co je na životě tak skvělé. Na filmové hudbě se podíleli John Batiste, Trent Reznor či Atticus Ross. Tak když se tak na to podíváme, tak můžeme být rádi, že ti vzdělanci nemají ani tuchy, že existuje nějaká Česká republika. Kdyby tušili, že i u nás Černochy, jako například Morgana Freemana, nebo Densla Washingtona, ale také Aziaty Jackie Chaina či Lucy Liu, dabují herci bílé pleti, to by bylo teprve to, čo. A až praskne to, že Bernardina Beethovena nadaboval chlap a ne pes, to bude teprve malé. A aby toho nebylo málo, tak máš snovou dabuje lábus. A kdo předabuje šeka? Těžko říct, jen jsem zvědavý a daleko víc než na toho šeka, kdo bude mluvit o slíka možná hamáček či jiný socan. A co taťka šmoula? Z těchto aktivit plyne, že rozšířením sociálních sítí a chytrých telefonů, mnohdy daleko chytřejších než jejich majitele, se blbost šíří přímo apokalypticky. Každý imbecil se stává aktivistou a z každého aktivisty se postupem času stává idiot. No a teď tu máme něco zajímavého z východu. Mluvčí ruského ministerstva zahraničí Maria Zacharovová uvedla, že američtí diplomaté budou předvoláni na ministerstvo kvůli zveřejnění map neschválených protestních akcí v Moskvě na svých webových stránkách. Američtí kolegové to budou muset vysvětlit, uvedla Zacharovová. V pátek americké velvyslanectví v Rusku zveřejnilo varovné prohlášení o opozičních demonstracích v Rusku na podporu aktivisty Alexe Navalného. Ambasáda uvedla trasy očekávaných schromáždění a vyzvala občany USA, aby se těmto místům vyhýbali. Velvyslanectví uvedlo, že v Moskvě se demonstranti chystají schromáždit poblíž Puškinova náměstí přibližně ve 14 hodin, a jít směrem ke Kremlu. Ruské ministerstvo zahraničí ve svém komentáři uvedlo, že pokusy o takové skryté instrukce demonstrujícím budou považovány za hrubé zasahování do záležitostí Ruska a vyvolají odpovídající reakci. Již dříve ruské ministerstvo zahraničí vyzvalo americké diplomaty v Moskvě, aby se vypořádali s vlastními problémy. A nezasahovali do vnitřních záležitostí jiných států. Zacharová uvedla na své stránce na Facebooku, že Velvyslanectví USA nejen zveřejnilo trasy protestů v ruských městech, ale také podvrhlo informace o údajných plánech pohybu demonstrantů směrem ke Kremlu. Co to bylo doporučení nebo instrukce? Ani organizátoři protestů o takových plánech nehovořili. Dokážeme si představit, co by se stalo, kdyby ruské velvyslanství ve Washingtonu zveřejnilo mapu protestních tras s uvedením cílového bodu, například kapitlu. Taková orientace na místě by vedla ke globální hysterii amerických politiků, proti ruským sloganům, výhruškám sankcemi a vyhoštění ruských diplomatů. Napsala mluvčí ministerstva zahraničních věcí. Americké velvyslanství v Moskvě v sobotu přiznalo, že diplomaté pozorně sledují a vyhodnocují probíhající nezákonné demonstrace ve velkých ruských městech. Sledujeme zprávy o protestech ve 38 ruských městech. Spojené státy podporují právo všech lidí na mírové protesty a svobodu projevu. Opatření přijatá ruskými úřady jsou zaměřena na potlačování těchto práv. Uvedlo na Twitteru velvyslanectví. Celonárodní nelegální protesty v Rusku byly zahájeny poté, co byl minulou neděli po příjezdu z Německa zadržen opoziční aktivista Alexej Navalny, který se tam léčil ze své údajné otravy. Navalny byl vzad do vazby na 30 dní, za porušení podmínek probace na základě předchozího odsouzení za spronevěru. Musel jsem si jednu pasáž přečíst dvakrát. A to tu, že Spojené státy říkají ústy své ambasády, že podporují právo všech lidí na mírové protesty a svobodu projevu. To jako fakt. A ještě jednou z Ruska. Na VZRU vyšel komentář Igora Kravčenka. Západ gatovit na Válnovo k razválu Rasii. Čili Západ připravuje Navalného k rozvratu Ruska. Západ jednohlasně požádal o propuštění blogera Alexe Navalného na svobodu. Ve Spojených státech a Evropské unii o skandálním blogerovi hovoří jako o mocné politické postavě. Ale k čemu Západ potřebuje Navalného a k jaké misi jej připravují zahraniční kurátoři? V noci na minulé pondělí Spojené státy a jejich spojenci v Evropě prakticky jednohlasně vystoupili s prohlášeními o podpoře blogera Alexe Navalného, který byl začen v neděli i hned po příletu do Moskvy. Podle souladu těchto projevů můžeme usuzovat, že se západní země dohodly na tomto postoji již dříve a zatčení, které bylo vykonáno na letišti Šeremetěvo, pro ně nebylo ničím neočekávaným. S podobnými žádostmi vystoupila špička Evropské unie a lídři ministerstev zahraničí Německa, Itálie a Francie. Nejostřeji se vyjádřil po Baltí, kde hlavy estonského, lotyšského a litevského ministerstva zahraničí požádali Brusel o uvalení dodatečných sankcí proti Moskvě. Evropská unie musí reagovat rychle, řekl lotyšský minister zahraničí Edgars Rinkevičs. Ve Washingtonu vystoupili zprávy Solidarity ve prospěch Navalného představitele obou úřadů odstupujícího Trumpa a bez pěti minut prezidenta Bidena. Mike Pompeo, minister zahraničí, který během několika dní opustí své místo, vyzval k propuštění Navalného, ale Jake Sullivan, kterého Biden přislíbil určit jako svého poradce v záležitostech národní bezpečnosti, napsal na Twitteru. Útoky Kremlu na Navalného jsou nejen porušením lidských práv, ale také urážkou ruského národa, který chce, aby byl jeho hlas vyslyšen. Prohlášení západních politiků o Navalném jsou napsány jako přeskopírák, upozornil ruský ministr zahraničí Sergej Lavrov. Na jejich pozadí je přání odpoutat pozornost skutečného názoru společnosti od hluboké krize, ve které se ocitly západní země, vysvětlil ministr. Část západních elit sleduje v případě Navalného nejen taktický záměr, například odpoutat vlastní média a společnost od problémů s legitimitou jistého Bidena, ale i záměr strategický. Nenáhodou z doslovné interpretace Salivenových slov vyplývá, že za oceánem už blogera považují za jakéhosi vyjadřovatele vůle celého ruského národa, Avšak neexistují k tomu žádné právní nebo politické základy. Blogera chystají jako postavu pro případ realizace scénáře výměny vlády v Rusku, vysvětluje profesor finanční univerzity ruské vlády Oleg Matvejčev. Přitom podle názoru odborníka scénář nepředpokládá vůbec demokratizaci země podle západních liberálních vzorů, ale jednoduše rozpad Ruska. Navalného používají jako taran ke zničení současného systému moci. K tomu připravují fanatické stoupence, aby destabilizovali situaci ve velkých městech, aby vyšli do ulic za účelem masových nepokojů a zastrašovali obyčejné lidi, říká Matvejčev. Nikdo tam nemá zájem o to, aby u nás byl pořádek a rozkvět. Zdůraznil, že Západ touží v Rusku po návratu chaosu z období 90. let v ještě horší variantě. Odborník říká, že nyní jsou používány stejné metody jako při rozpadu Sovětského svazu, to je zasévání nepřátelství mezi venkovem a federálním centrem a mezi jednotlivými subjekty. Stejně jako kdysi podnítili separatismus v Pobaltí, na Ukrajině a na Kavkaze, Teď vytahují do hry, že Ural urazil obyvatele Dálného východu, Moskva urazila Kavkaz, Krasnodar uráží někoho a jemu něco nedodají. To jsou skutečné záměry a ne boj proti potlačování demokracie nebo řádění korupce, dodal odborník. Scénář dosažení Navalného k moci je málo pravděpodobný, ale jestli k němu dojde, v Rusku začne neprodleně občanská válka, upozornil politolog. Vzpomeňte si na naši občanskou válku po revoluci v roce 1917. Najednou se v různých koutech země objevili angličané, američané, japonci, aby odřízli naše přístavní oblasti, uvažuje Matvejčev. Dnes ukrajinská vojenská skupina stojí u hranic Donbasu a Ruska, Nebude snad Kiev v takové situaci chtít zaútočit a dojít až k samotnému Donu? Západ nevěří ve vítězství Navalného, ale používá ho jako nástroj. Přesněji řečeno, používají ho v kombinaci se hrami několika západních výzvědných služeb pod vedením americké. Řekl pro noviny Vzgliad, profesor Moskevské státní univerzity, doktor politologie Andrej Manoljo. I kdyby byl na místě Navalného ještě někdo jiný, celková kombinace by vypadala stejně. Blogger je velmi vhodným kandidátem na roli politického vězně. Jestli se s ním nyní stane něco zlého, bude to svatá oběť. V případě odchodu Navalného ze hry z jakéhokoliv důvodu mají západní tajné služby alternativní variantu k uplatňování antiruské politiky použijí u něj rebranding, to znamená představení pod novou značkou, a vymění jej za ženu, Julii Navalnou. Julia se hodí proto, že je osobou zcela bez skandálů a do nedávné doby s účastí v politice. Domnívá se Manojlo při srovnání Navalného manželky se Světlanou Tichanovskou vůdkyní běloruské opozice. Navalnému na západě budují pozici politického lídra, ale to se dělá jen pro narušení situace. Jestli připustíme, že se změní vláda za pomoci Navalného, tak on nikdy nezaujme místo vůdce nového státu. Může hrát roli pouze při pokusu o jakési situační získání moci. Navalny vážně věří, že na závěr této zápletky vytluče velký balík peněz a zaujme pozici hlavy státu. Podle všeho mu to na západě v určité míře slibují, míní Manoilo. Ale samolibost Navalného mu nedovolí pochopit, že to nikdy nenastane, za žádných podmínek a rozdělení, ani by se změnil režim, je přesvědčen odborník. Kdyby někdo získal moc nad vládou, nová vertikála nevznikne. Nebude už další jelcin. Nastane jedině chaos. O tom, že za Navalného zády se skrývají kurátoři, jsou přesvědčeni i mezi ruskou systémovou opozicí. Za blogerem Aleksejem Navalným stojí zkušení odborníci, sám sobě není pánem. Myslí si líder komunistické strany Ruské federace Gennady Zyuganov. Nepovažují ho za opozičníka. Představuje americký finanční kapitál. Předkládají ho jako velkého činitele ale zatím není nic, kromě pokusu o zbanalizování ruské skutečnosti. Sám sobě není pánem, spolupracují s ním zkušení odborníci, kteří napomáhali v rozjezdu kariéry podobných lidí již dříve, řekl líder komunistů. Odborníci také poukazují na dvojitý standard v chování západních politiků vůči radikální opozici v Moskvě, a k protestujícím ve Washingtonu, který nesouhlasí s prohrou Donalda Trumpa. Vše se ukáže při srovnání. Tady vládneme my. V USA stlačili podle všech pravidel anihilace. 100 trestních řízení, 300 obviněných, CNN potřebuje rozdrtit trockistickou zmy. A ke všemu tomu běsnění barev dochází v přesných mezích celosvětové demokracie – Prohlásil novinář Armen Gasparian na svém kanálu Telegram. Co by bylo s naším beauty blogerem Navalným, kdyby svou intenzivní činnost prováděl ve Washingtonu? Ze dvou pušek by se zastřel v závěru vášnivých výzev k získání moci a vybudování překrásné Ameriky budoucnosti. Za výzvy Navalného k pouličním protestům po jeho zadržení by jej měli sociální sítě sankcionovat a zablokovat mu přístup, myslí si Matvejčev. Podobným způsobem, jak postupovali v případě Trumpa poté, co se obrátil ke svým stoupencům ve washingtonských ulicích. Mělo by být vidět, jak Twitter blokuje navalného výzvy a slyšet z úst zprávy této sociální sítě, jak je pobouřena. On přeci nesmí vyzývat k masovým nepořádkům. Ale Twitter to samozřejmě neudělá, říká politolog. Jak dříve vysvětlil bývalý prezident Spojených států George Bush mladší, v Americe zakázáno organizovat masové nepořádky, tak to se můžeme chovat v banánových zemích. Za ně nás američané očividně také považují. A Navalny považuje Rusko za banánovou republiku. Nepříliš často zabrousíme do vod parlamentních listů, Leč nyní tak učiníme. Neb se v nich včera objevil rozhovor s Jardou Foldinou a to si přece nenecháme ujít, že? Ten rozhovor má titulek. Foldina na tvrdě škodovce. Sponzorujete sport nebo politické režimy? Petříček by se měl stát o Česko. Navalny asi tuší, komu by jeho smrt posloužila. Otázka. V Bělorusku se nebude konat mistrovství světa v ledním hokeji. Podle hlavního sponzora šampionátu Škoda Auto nejsou v Bělorusku chráněna a dodržována lidská práva, a tak odmítl akci sponzorovat. Je takový postoj společnosti Škoda Auto z vašeho pohledu správný? Odpověď. Ještě nedávno jsem si myslel, že škoda auto při sponzorování hokejového šampionátu sponzoruje sportovce? Teď vidím, že asi sponzorovala politické režimy. Zda je takový postoj správný, musí posoudit akcionáři, což nejsem ani já, ani Česká republika, ale německý Volkswagen. Škodovka nám už zkrátka patří zhruba stejně jako Hyundai, tedy nepatří nám vůbec. Teď už jsem jen zvědavý, jestli škoda auto přestane exportovat do Číny, do Indie a do blízkovýchodních a afrických zemí. Tam všude jsou totiž lidská práva chápána také jinak než v Evropě. Na druhou stranu je ale potřeba přiznat, že Evropa, Afriku a Blízký východ v mnoha ohledech rychle dohání, takže vše do sebe vlastně zapadá a škoda auto se chová konzistentně. Otázka. Děkuji Škodovce. Jsem rád, že se jako vlajková loď našich firm rozhodla nepodporovat mlácení holek a porušování lidských práv v Bělorusku. Nejlepší reklama je mít pověst slušných lidí, uvedl na Twitteru minister zahraničí Tomáš Petříček. Souhlasíte? Odpověď Že by hokejisté mlátili holky a porušovali lidská práva? I to je samozřejmě možné. Já jsem si toho však nevšiml. Jinak ministr Petříček dokázal ve funkci opravdu mnoho. Bojovat s počasím, vozit z České republiky do Afriky peníze, vozit z Afriky do České republiky Černochy, tančit s oštěpem v ruce, natočit náborovou agitku, i ty mladý soudruhu najdeš práci v Bruselu, povídat si v půjčeném autě s fotkou Václava Havla, vyfotit se s cedulí s přiblblým heslem o jakémsi genderovém násilí, podpořit festival deviantů, radit Bělorusům, jak mají žít v Bělorusku, Rusům, jak mají žít v Rusku, Polákům, jak mají žít v Polsku. Dokázal se také starat o svobodu slova v Ugandě, o prosperitu pěstitelů pepře v Kambodži nebo o úroveň cyklistiky v Gambii. Pan Petříček se zkrátka staral o všechno možné, jen ne o zájmy obyvatel České republiky. Na to už mu jaksi nezbyl čas. Asi je tak zvyklý z Bruselu. Otázka. Mezinárodní hokejová federace, která byla pod tlakem veřejnosti, se tedy rozhodla Bělorusku konání mistrovství odebrat. V Minsku by totiž prý byla ohrožena bezpečnost návštěvníků, o škodovce a jejich penězích, bez kterých by se šampionát těžko v takovém rozsahu konal, se v oficiálním vyjádření Hokejové federace nemluví. Stává se ze sportu, který má zdržovat národy a utužovat vztahy, politická hra? Odpověď: stává. Otázka: Nakolik by politika měla zasahovat do podobných událostí? Odpověď: Co nejméně, pokud možno vůbec. Otázka: do Ruska se po měsících čekání vrátil Aleksandr Navalny a i hned na letišti byl začen. Byl poslán na 30 dní do vazby a čeká ho soud. S jeho začením se začaly konat protesty a kritika míří do Kremlu, který se prý snaží zbavit režimu nepohodlného člověka. Co si myslíte vy? Odpověď? Pokud já vím, tak pan Navalny je podezřelý z majetkové trestné činnosti, a že je pak takový člověk režimu nepohodlný, pokládám za správné. S tím, že si někdo myslí, že člověk páchající majetkovou trestnou činnost je společnosti prospěšný, ale nic neudělám. Otázka? Kolem otravy Navalného novičokem se také objevuje řada dohadů, včetně toho, jak se otrávil. Přítomnost novičoku v jeho těle potvrdili nezávislé laboratoře. Rusko však odmítá, že by v tom mělo prsty. Čemu věříte? Odpověď? Pan Navalny se do Ruska dobrovolně vrátil, což se dá vysvětlit několika způsoby. Za prvé, pan Navalny je sebevrach a chce ruským tajným službám ulehčit vlastní vraždu. Za druhé, pan Navalny je natolik zocelen, že jej není možné zavraždit. Za třetí, Pan Navalny se domnívá, že mu v Rusku hrozí menší nebezpečí než v Německu, protože německé, respektive unijní propagandě by jeho smrt posloužila mnohem lépe než propagandě ruské. Která z variant je nejpravděpodobnější, si každý může posoudit sám. Otázka. Jaký zásadní vliv na dění v Rusku Navalny podle vás má? A nakolik se může cítit Vladimír Putin jeho prací ohrožen? Ještě před návratem do Ruska například Navalny zveřejnil video o obrovské soukromé rezidenci, která má Putinovi patřit. Odpověď? Ani případné vlastnictví Velké rezidence by Putinovu pozici nijak neohrozilo. Rusové jsou velký a hrdý národ a jako takový jistě nevolají potom, aby jejich prezident bydlel ve vypůjčené garzonce na sídlišti. Pan Navalny Vladimíra Putina nijak neohrožuje. Myslím samozřejmě pana Navalného, který je naživu. Otázka. Západ žádá propuštění Navalného na svobodu. Navalný ale věděl, že bude pravděpodobně začen. Proč si tedy myslíte, že se do země vrátil? A odpověď. Možnosti, které mohly vést pana Navalného k návratu, jsem už uvedl. Já osobně považuji za nejpravděpodobnější variantu číslo 3. Otázka. Kvůli zatčení Navalného žádají poslanci Evropského parlamentu, aby byla zastavena dostavba ruského plynovodu Nord Stream 2, který je už téměř hotový. Nakolik je podle vás dostavba plynovodu ohrožena? Odpověď? Ze strany poslanců Europarlamentu je to bohapusté žvanění. Zemní plyn potřebujeme a plynovod bude dostavěn, i když, beru to zpět, u unijních institucí není žádná míra imbecility a iracionálního aktivismu natolik vysoká, aby nebyla reálná a proto vlastně zastavení výstavby plynovodu nelze vyloučit. Pak nám všem zřejmě unijní lídři objednají u nějaké zpřátelné firmy teplé přikrývky na zahřátí a louče na svícení. Vida, nakonec ještě uděláme významný krok k uhlíkaté neutralitě nebo jak se té hlouposti říká. Když ale vidím, jak Evropská unie funguje při obstarávání vakcíny, tak se hned teď vydám do lesa na louče a až se setmí, tak si nějakou deku spíchnu sám. Na sahaře se prý v noci pro zahřátí pálí velbloudí trus, tak to tedy můžeme zkusit taky. Konečně nám budou technologické zkušenosti a postupy některých novoevropanů k užitku. Evropané budou na ulici plácat a sušit hovna, a novoevropané jim budou z oken vyhřátých sociálních bytů radit. Půjde o průmysl 5.0 v multikulturním ráji. Otázka? Objevují se tradiční výzvy k sankcím vůči Rusku. Mají ještě význam? Nezdá se, že by na sankce Rusko nějak reagovalo. Odpověď? Zde nemůžu souhlasit. Rusko na sankce samozřejmě reagovalo a to tak, že si některé komodity začalo vyrábět samo a jiné si začalo dovážet z Číny a dalších zemí. Sankce tedy zabrali. Evropské, respektive východoevropské firmy přišly o trhy. Ano, členství v Evropské unii má samé výhody. Jednou z nich je ta, že české firmy můžou svobodně opustit trhy. Tak to byl Jarda Foldina na včerejších parlamentních listech a my půjdeme dále. Dostal jsem e-mail. To říkám proto, abyste si nemysleli, že vám předkládám svůj vlastní zážitek. Nikoliv. Ale to, že to není můj zážitek, neznamená, že je to důvod tomu nevěřit. Tak tady ten e-mail je. Včera jsem obědval v restauraci. V legálně otevřené restauraci. Pohodička, čisté ubrusy, příjemná atmosféra milí číšníci, jídelní lístky, slušný výběr jídel, cenová láce. A hlavně žádní policisté, žádné kontroly, žádná komanda, žádné pokuty. U vedlejšího stolu obědvali piráti, u dalšího komunisté, okus dal okamurovci a socani, modří ptáci a černoprdelníci taky, no prostě politici celého spektra, a v rohu sám předseda vlády s předsedou poslaneckého klubu? Ano. Asi vám už svítá. Měl jsem totiž nějaké jednání v poslanecké sněmovně. Ale abychom si správně rozuměli, mě osobně fungující parlamentní restaurace nijak nevadí. Je přece normální a správné, že se lidé mají kde najíst. Jenže v tomto případě jde o něco úplně jiného. Právě tihle lidé, kteří nám ostatním ordinují všemožná opatření, včetně zavřených restaurací, sami pro sebe uplatňují úplně jiná pravidla. Výmluva, že jde vlastně o závodní stravování, neobstojí. A jen tak na okraj připomínám, že právě včera v té budově, o které píšu, tihle naši dobře najedení spoluobčané zase odmávali další prodloužení nouzového stavu. Ono by vůbec nebylo na škodu, Kdyby i politici na vlastní kůži pocítili dopady svých rozhodnutí, konkrétně kdyby i v parlamentu na místo restaurací fungovalo pouze výdejní okénko, nebo kdyby i poslanci a ministři si do práce museli vzít jídlo v kastrůlku, nebo kdyby si po ránu museli na cestu namazat housku se salámem, nebo kdyby i oni museli během oběda vyběhnout do ulic a tam v mrazu a na stojáka u výdejního okénka zhltnout hamburgera či párek v rohlíku. My ostatní to totiž takhle dělat musíme. Právě z jejich rozhodnutí. Ta stará Orvelova teze platí pořád. Všichni jsme si rovni, ale někteří z nás jsou si rovnější. A jdeme do finále. Na závěr jsem si nechal nekorektní féton. Už dlouhou dobu jsem žádný nenapsal, ale tohle téma se prostě nedá nechat ležet ladem. Tak tady máte nekorektní fejeton, který jsem nazval Parlament obchází hrůza. Všude čtu, jaká hrůza se odehrála ve čtvrtek v parlamentu, jak se tam popral poslanec volný a jaký, je to gauner. No budiš, možná gauner je, ale co je pak předsedající, který nedovolí poslanci promluvit a lhostejno o čem? To, že se to týkalo přímo předsedajícího, je celkem fuk, i když to asi bude zajímavé. Ten předsedající byl místo předseda sněmovny a socan. Významný socan, tak významný, že pomalu nikdo neví, kdo to je. No tak se nám chlapec konečně zviditelnil, když jsme za celou dobu trvání tohoto volebního období parlamentu od něho nezaznamenali prakticky nic. Je ovšem nutné konstatovat, že o nějaké zviditelnění příliš nestál, když nedovolil volnému, aby o něm něco řekl. A socani, nemlich jedno a to samé. Bylo zábavné pozorovat, jak dva hrdinští socani se tomu příteli, v uvozovkách příteli, nebo socani se tak oslovují, takže jak se ti dva socanští přátelští hrdinové tomu příteli vrhli na pomoc, nedbaje na nebezpečí, které jim hrozilo. Jenže ten první, tuším jménem Chvojka, se od volného odrazil jako kuželka od kulečníkové koule a ten druhý hrdina, jež se zove Veselý, se zmohl akorát na to, že volného tahal za volné sako, ale jen do chvíle, než se volný rozvolnil a napřáhl kráně. No a veselý tam prdnul zpátečku a vyvanul jako smrad z průjezdu. Zkrátka a dobře, zachoval se jako šňafající čivava, ke které se otočíte čelem. Teď už chápu, proč současná ČSSD podporuje všelijaké úchyly a úchylné menšiny, které umí útočit jen v davu, ovšem jen do okamžiku, než se na obzoru objeví byť jen nepatrné množství testosteronu jak praví klasické přísloví. Vrána k vráně sedá a rovný rovného si hledá. Zkrátka a dobře jsou stejní, protože se pak věnují žalování a pomlouvání po straně. Oba. No jo, no, kde jsou ty doby, kdy socani za něco stáli, protože je přece známé, že ti socani dělali vždycky politiku, zejména pak na vesnicích, v hospodě. Tam se někdy pro pořádnou facku nechodilo daleko. Z toho plyne, že poslední pořádní socaní jsou v paměti dva. Kdysi, ale zase tak dávno to není, bylo to už v této pseudodemokratické době, v roce 1995 postavou nevelký Pepík Wagner dal v podsedické hospodě legendární facku o hlavu většímu Václavu Grulichovi, který pak ostentativně nosil ortopedický nákečník, nejspíš proto, aby neměl hlavu na křivo jako filmový velký šéf. No a pak tu byl David Rád. Jen si vzpomeňte, jak dostal zákeřnou facku samozřejmě ze zadu od kocoura Macka, který zásadně útočí ze zadu. Jenže v tom případě se milý kocourek Mourek, pardon, Macek, přepočítal. Kdyby toho ráta nezadrželi, tak ho zadupal do země, že by ten modrý pták už nevzlétl. A teď si položme otázku, proč se ti dva socansko-sněmovní hrdinové pustili do boje na podporu vypnutí mikrofonu? Že by nechtěli, abychom se dozvěděli něco nelichotivého, osilné a všemi milované vládní a parlamentní straně? A nebo že by se na světle božím objevil onen pověstný hřebíček do rakve? Třeba o tom, jak se plní stranická kasa a nejen ona. Jenže tak, jak jsou současní socani impotentní v politice, tak i ve všem ostatním. Člověk si říká, jestli mají všech pět pohromadě. Kdyby toho volného nechali vykecat, tak nikdo nic neví. Na tu televizi kouká pět a půl lidí a jak známo, prestituti by o tom, co řekl, nepřinesli ani slovo. Takhle se ví, že ten Hansl je karvinská desítka. Co to tedy znamená? Chojko, veselý, ale zejména hamáčku. Špitněte nám to sladké tajemství. Proč mu tak říkají? Svěřte se nám. Hanzl desítka, co pak to asi je? Zatím jen prosáklo, že Tomáš Hanzl je členem ČSSD od roku 1998. Jen co do ní vlezl, byl v jejich barvách v komunálních volbách v témže roce zvolen do zastupitelstva města Karviná, a byl až do roku 2002 předsedou klubu zastupitelů za tuhle stranu. Rychlá kariéra v Nové Partaji, není-liž pravda. A mandát zastupitele města obhájil ve volbách v roce 2002. A teď pozor! Následně se stal náměstkem primátora pro strategické plánování, rozvoj města, průmyslovou zónu, nové pole a bytovou otázku. V letech 2006 až 2018 byl primátorem Karviné. Takže 22 let v politice. Je mu 45. Z toho je patrné, že na pořádnou práci v životě nesáhl. Desítka. Hmm. Celkem by mě zajímalo, o co jde, že se ten Hanzl a další členové ČSSD tak urputně snažili zabránit Lubomíru Volnému to říct. Desítka. Desítka. Třeba je to odvozeno od slova desátek, nebo 10% z něčeho, anebo v absolutních číslech 10 mega za něco. Vzhledem k tomu, že jeho oborem byla ta průmyslová zóna a bytová otázka, tak. No. Takže ještě jednou, pane ministře Hamáčku, víte, jak to je? O co jde? Chcete nám tvrdit, že se volenému zástupci, tedy poslanci, má vypínat telefon? Nebo ještě nevíte a musíte se zeptat andělky a v Aspenu, jak k tomu máte přikročit? Jedno je ale zřejmé. Ten Hanzl je nepochybně učenlivý, nejspíš byl ve státech na školení u Twitteru či ksicht knihy neboli Facebooku. Jak umlčet nepohodlné hlasy? Bylo by zajímavé se dozvědět, platil si ho sám, třeba z těch desítek. Nebo mu celé to financovali globalisti, jako ostatně financují všechny možné sviňárny, které se ve světě dějí. Ale televize, zejména ta veřejnoprávní, česká, nám to pěkně po demokraticku vysvětlí. Není liž pravda. Milují českou televizi a především její zpravodajství. Je nejobjektivnější a nejvyváženější v České republice a přilehlých galaxiích. Ona je vlajkonošem demokracie a ví, že v demokracii je odlišný názor zločin. Jen nějak nechápu, proč ty objektivní zprávy jdou rovnou do archívu a vysílají se jenom samé ptákoviny. Nyní se objevila léty utajovaná zpráva o tom, že američtí vědci dlouhodobým výzkumem zjistili, že pes očmuchávající zadek jiného psa získává více informací než divák české televize. Jak tak na to koukám, za chvíli budeme brát Severní Koreu za vrchol demokracie. Ale zpět do sněmovny a učiňme závěr. Je jasné, že ten hňub u předsednického stolku toho volného a jel ho stejné, jestli úmyslně z blbosti nebo pocitu nadřazenosti vyprovokoval. Vzdělání bude patrně nevalného, nebo z fyziky ze základní školy by věděl, že každá akce budí reakci. To, že poslanci odsuzují jiného poslance, který v podstatě byl vypnutí mikrofonu de facto napaden při výkonu svého mandátu, svědčí pouze o jejich pokrytectví a zbabilosti. Tedy, že to nejsou poslanci, ale posranci. Mimochodem, Nevíte někdo, kterou skupinu občanů této země zastupuje ta kreatura s černým karfiolem na hlavě pojmenovaná Ferry? A pro ty, co křičí, že se takhle ten volný chovat neměl, mám nakonec dvě otázky. První. Kde jinde, než na půdě parlamentu, se lze vyjádřit svobodně? Druhá. Ví někdo, jak se bránit tomu, když vám někdo kálí na hlavu, přičemž ještě po vás chce, abyste mu podali toaleťák. A klidně si mě kritizujte. Tak, a jsme na konci. Víc už toho pro dnešek monitor nemá. Pokud vás zaujal, budu se těšit na opětné shledání ve čtvrtek. Do té doby se s vámi od mikrofonu studia Kalich a jeho monitoru loučí a příjemný poslech následujícího tož za písničky vám přeje Ivan Votava. Naschledanou.